publikum, tak v té Evropě pro začátek byste mě doporučoval, že ty bych měl hned. Jako. No takže já si myslím, že každé byste mali hned, ale no tak... Doporučte mi nějaký, no, povedzme, kde by to šlo, jak podrátka. No, povedzme, no. No, já nevím, Německo, no. Německo. No. Dobře. Neumím to z paměti, jestli nevadí, že to budu číst. No tak to nemůžete stát. Já ještě si vytahuju jenom ten monolog, víte? Vy ho nevím. Co? No tam ho musíte vědět nazpaměť. Já vím, no, taky bych si to nechal přeložit, já to bych nemohl, jako v tom... Já možná i brýle budu muset... A to nevadí Němcům. Ne, ne. Stát budu asi takhle nějak. No ano, no, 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 no. Nech Brouka žít. Hleďme na tu havěť drobnou. Myška, muška, bleška, šváb. Švába tam necháme pro Němce, že jo? Ano, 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 ano. Nejsem moc něžnej pro ty Němce, neměl bych... Já myslím, že byste mali být trošku taky razantnější. Mám to rádi. Ano. Šváb! Šváb, jo. Neměl bych rovnou na nějakýho ukázat. Šváb! Adresný, že by to bylo. Dobře, ne. Tu si trousí, tu si zobnou. Špína, chlap, kdo na ně šla. Máš je ctít. Tak, pane... Víte čo? Já myslím, že je dobré, že jste doma.